jsme se přesunuli do Vlašimského bez obalu, kde nás čeká druhý kolo nákupu. Paní Kucharčíková si pro nás připravila pár tipů na vánoční dárky, které tady v bezobalové prodejně ve Vlašimi můžeme sehnat. Tak já vás poprosím, jestli nám povíte, co jste si pro nás připravila. Určitě. Tady to je opravdu jenom malinký zlomek toho, co se u nás dá koupit. Tady ta kapsa, kterou můžete použít třeba potom na svačinku nebo na kosmetiku, když někam pojedete na výlet, tak skrývá krásný bezobalový poklady. Krásný nimbový hřeben. Hřeben z nimbového dřeva. Potom tady máme šampon tuhý na vlasy. Stáváme dál. Pečený čaj. V zimě vás krásně zahřeje a vyrábí se tady ve Vlašimi a skleničky můžeme vrátit a znovu nechat naplnit. Mě bych se zajímalo, tam tak krásně zabalený dárce. Prozradíte nám, co v tom je, nebo je to tajemství? Je to tajemství. Takže přijďte se podívat a zkuste uhádnout a tipnout, co v tom je. Trochu to žbluňká. Výborně. Tak já myslím, že tipů na vánoční dárky máme víc než dost. Budeme moc rádi, když k nám přijdete. A pokud byste chtěli víc tipů, tak můžete navštívit naše facebookové stránky a podívat se. Já myslím, že je to hlavně o tom, co kdo potřebujeme, co si přejeme, co nám udělá radost, co nás může posunout trošku někam dál. Takže krásný advent a pohodové Vánoce, radostné vám všem. Děkujeme, ještě jednou děkujeme a vás prosíme znovu, přemýšlejte. Mějte se. Ahoj. Ahoj.